Po úspěšné řadě vozů schoda Special Line, Silver Line a Sport Line. Přichází nová a kulatá schoda Henline. Maskovací design je dodáván ve dvou provedení, letní a zimní. Jistě vás potěší. Pevná a neprůstršelná skla. Plyn z výfuku je zaveden přímo na komoru řidiče. Tento systém se již v praxi osvědčil. Rádio je aktivní a s touto anténou má 12x více pamětí. Najdeme zde alternativní pochon na plyn. Motor je rozšířen počítadlem. K základní výbavě patří velký výběr palubních zbraní. K nadstandardnímu vybavení patří houfnice 90 mm. Novinkou jsou dost těžké kulomety pod pršetními reflektory. Pro případ tragické nehody je vůz vybaven přímým spalováním. A 365 dalších zlepšení. Tady. A tady. A tady. A tady. A tady. A tady. A ještě. A ještě. A ještě tady. A ještě. A tady. I tady. A tady. A tady. A ještě. A tady. A tady. A tady. A tady. A ještě. A ještě. A tady. A tady. Nová kulatá schoda Henline. Škoda, že ji nemáte. Ale nevěžte chlavu. Škoda je umřít.